Musím říct, že Frejby mě hodně pozitivně překvapil, tak jak se etabloval v extralize, hraje, je to velmi dobře pohybující se obránce, který hraje na správném místě, dokáže dobře číst hru, dokáže se zapojit do útoku, má slušnou střelu, dokáže tvořit hru v přesilovkách, protože dneska přesilovky, ať to veme každý jak chce, tak tam ten konstruktivní obránce je strašně potřeba. A já si myslím, že právě jeho spolupráce třeba s Davidem Noskem, si myslím, že může fungovat několik let a tahle obranná dvojice to přesně může hrát. Takže já jsem hrozně rád, že se rozhodli zůstat, protože mně se líbí jeho styl hokeje a je takový ten obránce s hlavou nahoře a s přehledem po place. Momentálně jednáme s agenty, bavíme se o možnostech, kde bychom byli rádi, kdyby oba zůstali. Samozřejmě agenti mají nějaké představy, my máme nějaké představy, ty představy se musí zblížit. No a nebo agent se rozhodne, že prostě nějakým způsobem chce jít řešit tyhle situace jinam. My máme výhodu, že jsou tady pod smlouvou, takže by teoreticky měli jednat jenom s námi a uvidíme, jak se situace vyvine. Já si myslím, že je leden, že je spousta času a říkal jsem to i vevnitř, teď bych byl nejradši, kdyby se kluci koncentrovali na hokej a celý klub se soustředil na to, aby jsme postoupili do play-off. Je stále ještě v jednání určitý posílení, ale musíme si uvědomit, že nejsme Sparta, nejsme bohatý klub, nebo Boleslav, aby jsme mohli prostě drahý hráče teďka kupovat. Takže a zas přivádět se mu takhle. Vyhlašovat, že jsme přivedli posilu a vzít někoho, kdo hraje dobře v první lize, nebo tak to nepovažuju za tak významný krok, aby jsme kvůli tomu zvolávali tiskovku, když vidíte třeba Kubu Šlahaře, mě se moc líbí, jak působí na ledě, když si trošku ještě zvedne sebe u jinýho potrénuje, tak si myslím, že z něj bude výborný extraligový hokejista. Pro mě je to posila, byť o tom nikde nevykřikujem a nikde to nezvýrazňujem, prostě my pracujeme kontinuálně a já musím říct, že tomuhle tomu kádru věřím, že ty kluci mají v sobě mnohem víc, než třeba v těch posledních zápasech ukázali, že se do play-off dostaneme a ještě tam můžeme někoho pěkně potrápit.